80 tisíc. Plus auto, plus mobil, to je 90 tisíc. Mínus to, že se cítím jako zbytečný debil, který ho můžete kdykoliv vyhodit z práce, bych ocenil tak na 25. Čili mi v podstatě nabízíte 65 tisíc. No já si teď měsíčně vydělám 55. Mínus auto, mínus mobil, to je 45. Plus pocit, že stojím na vlastních nohou, plus 20. A pocit, že jsem na světě užitečný, ten je, jak víte, za 25. Sečteno, podtrženo, 90 tisíc. Je mi líto, pane řediteli. Ale vy se mi prostě nevyplatíte.